Nazdar všichni, já jsem Marvi a zdravím vás u dnešního večerního streamu z OMSI 2. Zdravím vás, ahoj ahoj. Tak, já si tady ještě OMSI se spoušel trošku díl. Takže, čas si dáme nějaký normální. Prosím, se rozhodně nechcem. Dáme si podzim. To by mohlo jít. OK, ještě kouknem do nastavení. Jo, to bych si možná mohl skrýt tohle z toho. Tak. Může být. OK. OK. Tak jo, jdem to spustit. Tak já budu ještě muset něco poopravit, ale myslím zase podzim? Je teďka podzim, když se kouknu, tak hromadu videí je v létě. Takže autobusové stanoviště. Je, Mertuši dorazil, čau čau, no, tebe jsem dlouho neviděl, pravda, pravda. Tak, chatboxy zase dáme na naši obvyklou pozici. Řekl bych, že jo, pojedem přes Borotín. Tak. Za chvilku se nám to načte. Takže paráda. 33 lidí. Super, super na začátek streamu. Dámy a pánové, určitě tenhle ten stream zazdílejte, ať se o něm dozví ještě více lidí. Hoďte ho klidně na Discord, k vám na Facebook, kamkoliv, kam se mi to portlata. Menu, počkej. Doufám, že se z OMSI nerozbilo. Tak, už je to dobrý. Dobrý, dobrý, už se nám to nějak spravilo. Tak. Takže tady se nám načetla co? Sorka, yes, yes, yes. Jen, to je nějaký trání. Na kolik to teďka jde? 60. No, nevěřím, že to plynulý 60, to pak ne. Takže tak. Už je tu 40 diváků, super, je vás tučím dál tím víc, to se mně líbí, přicházejte, dneska si tady projedeme se novým autobusem. Tak, já dám počít trošku OMSI. Tak, dobrý, no, furt je dost nahlas. Jak se to dělá? Ne, tak to nefunguje. Ještě víc to stáhneme. Fajn, takže my si tady vložíme náš bus. Já ještě zkontroluji, jestli tam mám správně všechno vložený. Takže. Chcem VDL. Big Joe dorazil, nazdár. Tak hodíme si tam náš nátěr. Jo, boničo, paráda. Na VCZ. Spawnem si ho tady. Tak. Marvi, ty chodila na výšku anebo na střednu? Ak hej, na aku, nebo chodím na strojársku? Hele, já jsem nikam nechodila, já jsem mužskýho rodu, já jsem chodil, nebo chodím, nechodila.
Tak. Ještě nám... Tyjo, ty dneska nějaký... Už se si zpamatuj. Hej. Fakt to je nějaký divný, je to takový trhaný. Hm. Tak. Já ještě opravím jednu věc tady na tom autobuse, takže mi dejte chvilinku. Skočím si do složky. A já to teďka mám. Jo, už asi tuším, kam to mohlo přijít. Bohužel to nikde nevidím. Čekaj, kam já jsem to mohl hodit, ten archiv? Já ho teďka nenajdu, do prčic. Hele, tak to udělám jednoduše, já si to stáhnu z netu v rychlosti. Tak, kdyby se vám líbil tenhle ten repaint na tenhle ten autobus, tak už je na OFP Mafia ke stažení. Je to můj repaint v popisku streamu. Najdete odkaz. Portne vás to přímo tam, takže ho budete moci stáhnout. Mám tam dokonce i ten druhej na ten autobus do Lementalu, se kterým tady pojedeme taky dneska. Takže šups to tam. Nahradit soubor v cíli. Šups je tam. Kouzelný tlačítko. Bude to fungovat? Jo, funguje to super. Tak už máme i v barvách repaintu klimatizaci, což je paráda. Tak, já nám tady ještě pustím nějakou hudbu. Děkuji moc Danieli Bartuškovi za odběr, děkuji moc a vítej na dnešním streamu jako hrdý odběratel tohle z toho kanálu. Doufám, že si to dneska užiješ parádně s naším autobusem VDL Cita LLE v berlínské verzi, co vyšla teďka tenhle ten minulej týden. 50 lidí, wow, děkuji vám, že vás tu tolik dneska, tak to je hustý. Děkuji vám mnohokrát, já si trošku zasolím mic, trošku do toho řvu. Takže super, super. Pustím vám hudbu, já si jenom to nechci, to chci zrušit. Přehrát vše. Tak, hudbu už slyšíte? Jo, slyšíte, dobrý. Já si jenom odskočím rychle pro něco, ať mám co při streamu pít, takže mě dejte chvilinku, já vím, že už na tenhle ten pohled autobusu zíráte dost dlouho, tak já vám ten pohled změním, ať koukáte na něco jiného, tak třeba se koukejte třeba takhle, ok? Může být? Já tak jsem, že teď dělat takhle. Já se za chvilku vrátím s pítím a půjdem startovat autobus, vyberem nějaký jízdní řád, pojedem si tady linku 251 do Knínic a pak vezmeme Lemental. Tak jo, tak jsem se nám vrátil, paráda. Ještě teda budu muset opravit bota, protože ten má příkazy ještě z minulého streamu, kdy jsme jeli ETSko. Takže tenhle ten už můžu, ne, to necháme, jen to vypneme. Dobrý, a info musíme změnit. Takže autobus VDL Cita LLE mapy
Opatovice. Mínice. Boskovic. A Lemental. Snad je to dobře. Takže bot by měl mít aktualizovaný příkazy a mělo by to všechno fungovat. Yes, takže už to můžeme dneska zavřít tady tohle sto a už se plně můžeme jít věnovat OMSI dvojce. Dámy a pánové, jsem rád, že vás je tu dneska večer tolik, doufám, že si dnešní stream užijete společně se mnou a s tímhle novým, novým autobusem, který nám do OMSI vyšel, s kterým se tady můžeme dneska projet. Byl bych rád, kdyby dnešní stream měl fakt jako pohodovej, abyste tu moc nespamovali, abyste tady prostě nedráždili mě, ani našeho moderátoru Trndu, děkuji, že tu je. Pokud byste mi chtěli podpořit, nemáte tady odběr, přilažte odběr společně se zvonkem, pokud máte veřejný odběry, skočí nám tady krásný alert. Pokud byste chtěli, tak můžete tenhle ten díl zazdílet, tenhle ten stream zazdílet, nebo kouknout se potom po streamu na záznam, pokud se díváte ze záznamu a něco jste nechytli. Můžete tady podpořit mě, moji tvorbu a můj kanál nějakým menším donatem nebo superchatem, napsání částky přímo do chatu. A kdybyste chtěli, tak se můžete připojit k nám na server, anebo kouknout už na zmíněný repainty tady na tenhle ten autobus, který najdete v popisku na mým profilu OFP Mafia EU. Čau Peťulinku, zdravím tě, čau čau. Tak. Červený, haha, děkuju za odběr, děkuju moc a vítej na dnešním streamu jako hrdý odběratel tohohle z toho kanálu. Už je tu, počkej, 62 lidí, nebo to vidím špatně, je tu 52 lidí. 47, tak 59, 60, wow, 62 lidí, wow, tak to je drsný, to je fakt hustý. Tak jo, my se přesuneme už do autobusu, palubka, volant je myslím ze Solarisu, protože společně na tomhle tom autobusu spolupracoval i autor Alter, který pracoval na brněnských Solarisech, takže od něj tady jsou, můžete vidět sedačky, teda myslím, že jsou ze Solarisu, připomínají mě ten tvar. OK, jdem ho nastartovat, startuje se několikrát po sobě za sebou Ečkem. Tak, v kabině teda motor není moc slyšet, ale to je tím, že teďka na volnoběh, tak si můžeme poslechnout zvenku. Jestli teda něco slyšíte. Pustím turbu. Super. Takže tak. My ho potom uslyšíme během jízdy. On je potom takový hlasitější. Tak. OK, můžeme se vrhnout teda na panely. Takže to tady naťukáme do kasy. A takže tohle to sem. A teďka linie je 200. Blbost, takže počkej, jak je tady zpátky. 251. A teďka nevím, do knížce je to kolik. Jestli 01 nebo 02, to nevím. Tak zkusíme 01, myslím, že by to mohlo být dobře. Tak jo, to musím ještě jednou potvrdit. Nic je u Boskovic, máme to dobře, paráda. Jsou to sice teda anaxi, takže ty základní, ne busečka, ale naše normální hovka, co jsou do OMSI. Já jsem teda upravil barvu tak, aby to imitovala ty stará busečka, ne bustek panely letkový, ale busečka, jestli pamatujete takový ty kolečka, co se přetáčely z jedné strany černý, z druhé takový do zelena, tak jsem se snažil odchytit takovou tu zelenou. Doufám, že se mi to povedlo. Paráda. Tak, tady už jede teda kolega se sorkou, což mě rovnou nadhazuje to, abych si zvolil jízdní řád. Velké Opatovice jedem přes Borodín, tak je dobře, tak můžem vzít tohle. Já bych vzal teďka něco ve dne a v Lementalu můžem pak nějaký zasínačí počasí. Tak, kouknem se na ten autobus nějak víc, když ho už tady máme a je novej. Ještě viděl jsem, že už někteří čeští tvůrci
myslím, Bus Driver na to udělal video, vzal ho na Pilsko, Polanovice, vzal ho tam, takže tam si můžete když tak podívat, tak já ho tady beru teď jako druhej. Zdravím tě, Danex, ahoj, ahoj. Tak, Honza Rušín, čau čau. Hrál jsem mapu Havířov linku 406 s autobusem Solaris Urbino Electric Familie. Repinčesady Havířov, díky za info, ale nemusel jsi to psát. Je to zbytečný, nevím, co k tomu říct, nemám jak ti to komentovat. Filip tu dorazil, čau čau. Myslím, že to nebude trvat dlouho a od někoho bude buse úprava. Možný to je, že už někdo na busečku pracuje, ale myslím, že spousta takových lidí si potom takovýhle úpravy nechává pro sebe, takže já na to moc nespoléhám. Tak, ta palubka vypadá jako u svorky Euro 6. Palubku z Euro 6 jsem nikdy neviděl, neměl jsem takovou možnost ji vidět zblízka, takže nemám šanci posoudit, ale díky Tomáši. Marvě, nevíš, co se stalo s AirProkim YouTube kanálem? Nějak není aktivní. Hele, nemá na to čas, studuje vejšku, je teďka ve druháku, ale na Discordu mě sem tam odpoví. Takže on jako neumřel, on je živej, studuje. Přednedávnem něco postoval na své stránky, tak si tam když tak můžete kouknout ohledně projektu, ale už aktivně nenatáčí. Tak jo, mám tady teda, udělal jsem si CZ. S PZ-kou bychom najeli s německou. No a poslední, taková zajímavá věc, kterou bych chtěl ještě ukázat předtím, než pojedeme, protože při jízdě to potom nebude moc šance ukázat, tak jsou teda světla tady na té VDL CTA, tak je, že teďka nám tady při zapnutí motoru na startování svítí jen takhle ledky tady kolem dokola. Když si tady zapnu obrysovky, Shift L, jo, vidíte, rozhodli se tady a tady na vrchu. Jo, snad to vidíte. Tak ta změna proběhne takhle. Jo. A když potom pustím světla komplet, tak ty normální, denní, tak se to rozsvítí takhle. Ale tak jsou dálkovky a mlhovky, tady bohužel jsem na to nepřišel, jak si je spustit. Takže to je tak, když tak jenom ke světýlkům. Tak, na tenhle ten autobus jsem teda udělal fiktivní repaint boards Břeclav. Tenhle ten autobus v Česku nikdy nejezdil u žádného dopravce nějak jako oficiálně, že by ho si ho jako pořídil nebo tak. Takže tenhle ten repaint je fiktivní, ale snažil jsem se ho tak nějak přizpůsobit, aby to co nejvíc připomínalo Bors Břeclav. Udělal jsem ještě jeden repaint, ten vám za chvilku taky ukážu, protože vám chci ukázat, co tenhle ten autobus umí, a to ukážu z kabiny. Tenhle ten autobus má takovou skvělou vychytávku, že když si chcete změnit repaint, tak nemusíte líst do menu a ten autobus. Já už jsem měl vyrazit na linku? 12.50, to už je 12.51. Tak já ten jízdní řád zruším a vezmu si nějaký potom, dobře. Tak má jakou fajn věc, což je tady tohle 100. U žádného tak nějak free autobusu jsem to neviděl. Vím, že to mají některý Edonový autobusy, ale ty, co vyšly takhle volně, to myslím nemývají. Takže to je na tom velmi zvláštní, že ten autobus nemusíte vypnout ze hry a vložit si nový, abyste změnili repaint. Stačí se překlikat přes tady ty šipky. Já teďka nevím, co je vlevo, co je vpravo. Vím, že tady mám teďka ten svůj. Myslím, že když dám teďka doleva, mám Adosu. Tady Adosa do dolních kounic. Potom dál, to jsou ty berlínský, takže to nic. To je ten můj. Teďka by měl být, jo, ten vezmeme, ale za chvilku, až dojedeme linku, tak pojedeme s tímhle s tím do Lementálu, to je taky ode mě, Repoš, akorát zase jenom budu muset změnit texturu tady klimatizace, na možná na tu, to rudě červenou, nebo na bílou, to se bohužel s tím nemění, nemám to naskriptovaný jako měnící se texturu, takže i tenhle ten repaint najdete ke stažení u mě na OFP Mafia profilu, když tak případně v popisku. Pane, ale takhle to v realitě nefunguje. Peťulínku, my jsme v OMSI, to je simulátor. Kdyby to, co funguje v OMSI, fungovalo v realitě, tak bych se šel zabít, protože ty AIčka a ti chodci, ještě že je to simulátor a ne realita. Tak si to na to můžeme rozsvítit, ať to vidíme líp. Houska z Kauflandu nás zdraví a zdraví všechny i v chatu, díky moc. Takže tak. To je do Lementalu.
Repoš, ten vám ukážu potom víc za chvilku, a mění se s tím i barva panelu, ty předchozí myslím, že byly bílý. A ono to tady nepíše, tady jsou ještě mají se vypsat různé věci, a to z toho důvodu, že to jsou repainty, které jsem si dělal sám, ty, kteří tam dělali autoři už původně, což vidíte teďka, vidíte, jak je to tady vypsaný, berlínský, čísla jsou 1840 a 1841, to je myslím, kdy byl ten repaint na tom používaný, nebo by měl být použit, v jaký době, jo, vidíte. Bohužel tady nejsou vidět evidenční čísla, protože mám skrytý, takže ty tam nejsou. Ale je to fajn, funguje to takhle velmi dobře, mění se to, jo, s jinou reklamou. Ale my si teda jdeme zpátky na ten náš, tenhle ten teďka pojedeme. Já vím, že tady jezdí dopas, Boris Břeclav by tady nikdy nebyl, ale nevím, proč mám ve zvyku prostě na tuhle tu mapu brát tady tenhle ten repoš. Bohužel je to úplně na opačné straně Jihomoravského kraje, protože Břeclav je úplně na jihu a my se teďka nacházíme na severovýchodním střípku, na prostě, jak se tomu říká, no, prostě úplně na kraji. Prostě na severovýchodě prostě Jihomoravského kraje, takže přesně naopak. Dopas se mi na to fakt dělat nechtěl, tohle to vypadá fakt na tom mnohem lépe. Tak. Tak. Jediný, co už nám teda zbývá, nastavit si teda jízdní řád, ten minulý jsme prošvihli, tady mým kecáním úspěšně. Z Velkých Opatovic můžeme jet 14.20, dobře, anebo z Velkých Opatovic můžeme jet 13.50. 14.50, 15.48, dobře, takže dáme 15.40, nebo 36, ok. Takže ve voze se dají teda ještě otevírat, zvírat okýnka, tam všechno jde. Když otevřu zadní dveře, tak se dá vysunout plošina. OK. No, tady zrovna to není moc vidět, protože nejsme u chodníku. Tak, když se zavírá, tak to takhle hezky bliká. Teda bez zvuku, jen to bliká. A mělo by to, jo, píše to i tady. Na to jsem úplně zapomněl, to mě nenapadlo předělat. No tak já jsem nedělal český mod, takže... Takže tak, udělal jsem jenom repoš. To možná si někdy udělám soukromně jako úpravu. Tak jo. Tomáš Pentiák, ukáž, co máš za autobusy. Hele, to by bylo nadlouho a o tom dnešní stream není. Tak já už si to skryju, já už si zařadím, odbrzdím, ještě si můžeme teda otevřít bokínko, pohledy do zrcátek tak jsou taky v pohodě, jízdenky teda právat nebudu, protože tady nemám český prašule. A pokud je tu dneska z 60 lidí, co jsou tu dneska živě, a ještě někdo, kdo se dívá a je ze záznamu a nemá tady odběr, tak jej rozhodně přihlašte, ať vám nic neuteče, případně zaškrtněte i zvoneček, ať vám chodí oznámení. Koukejte do YouTube komunity, občas jsou tam nějaké hlasování, nebo jsou tam zákulisní informace o tom, jaký bude další videjko či stream, nebo co chystám. Tak jo, pokud se vám stream líbí, sdílejte ho dále, okomentujte, když tak záznam. A ještě pokud chcete a líbí se vám stream, hoďte like, moc to pro mě znamená. No teda Marku, hambím se za tebe, ty jsi neudělal CZ mod. Hele Petilínku, na tvoje doporučení jsem ho radši nedělal a myslím, že ten CZ mod jako je fajn dělat na autobusy, který v Česku opravdu jezdí, což tady tohle to není ten případ. U toho Axera i u toho Crossway to mělo smysl. Akorát u toho Crossway teda, ne Crossway, u Axera jsem se teďka díval, mám tam dvě textury špatně, tak kvůli dvou texturám nebudu dělat celý novej, takže to už nechám tak, jak to je. Děkuji moc Jakubovi za odběr, díky moc Jakubi a vítej na dnešním streamu. Netkeci a jeď, jak? Teď mám ještě 9 minut do odjezdu, ten předchozí jsem prošvihl, tak je to nový autobus, tak je potřeba trošku o něm pokecat, ne? Během jízdy se komentuje jízda.
dobře děláš, že ho neděláš. Já jsem se díval, tady by v podstatě nebylo co udělat, jako. Mohl bych udělat tady tu vnitřní texturu těch panelů a pak by se dala udělat ještě textura teda tady tý, jak se to jmenuje, no, lékárničky a pak by se předělalo tady tohle sto, no a tím bych jako skončil, no, ještě by se dalo udělat ten emergency exit tady u toho deklu, ale to je tak všechno, tak jako udělat nějaký mod se čtyřmi texturami, no, asi to nemá zapotřebí, no. My s tím můžeme i na dálnici, jo? Ale asi jen v Německu. No, abych se teda s tím upřímně na dálnici celkem bál. Tak, pojďte nastupovat. Tak, když tak řekněte, pokud byste chtěli trošku stišit hudbu. Čau, čau. Stišíme trošku ze sebe musí. Je to fakt nahlas. Pojedeš dneska s Crossvayem? Nepojedu dneska s Crossvayem. Crossway bude za odměnu, pokud nahážete 200 lajků na video s Axerem z Frankfurtu. Koukněte se. Bude někdy giveaway o OMSI 2? 30 euro je na mě moc. Možná třeba by mohl být giveaway o něco menšího, o něco levnějšího, typu addon do Bass Simulator 18, protože tam se dá udělat addon. Jak se to jmenuje, tam jsou nějaký DLCčka, třeba pack nějakých manů, tak třeba za 5 euro, to je 125 korun, to bych třeba jedno do nějaký soutěže dal, ale 30 euro, moc na moji peněženku. Kasu bys mohl udělat českou, myslíš jako ty text, co jsou tady předělat do češtiny? Asi by se dalo, ale to bude někde v modelu, Peťulínku. Já jsem přes textury, do tohohle z toho mě netahej. Tak. Zkus řízení na klávesnici. Ani zamák. Tak. Daj se ty vytráky tady otáčet? Nedaj. Dobře. Topit asi nemusíme, tohle jsou poklopy. Nejsou. A dej se otevírat ty poklopy. Nedaj. Takže to nevím, na co je. Nic to nedělá. Nikde nic. Ani vol. Oni jsou blinkry schovaný v tomhle. Ok, dobrý. A taky nevím, na co je. V tom manuálu měli popsanou jen tuhle tu palubku. Je mě fakt jako štve, že neslyším ten motor, to fakt. Ne, nechcípl, fakt. Fakt je tak potichu, ty zvuky mohly být silnější teda. Takže, my si posuneme čas, nebudeme tady tak dlouho stát, 6 minutek, ani náhodou. Nevypadá to, že by někdo další přibyl. No, dámy a pánové, vypadá to, že náš čas k výjezdu se pomalu chýlí ke konci. Wow! MKGMSCZ podpořil stream 100 korun českých. Jen se zeptám, co si myslíš o mapě Rheinhausen nebo region Ruhr, jinak parádní stream. Dobře, děkuju moc MKGMSCZ za 100 korun v superchatu, děkuju za takovou velkou podporu dnešního streamu. Já už zavřu dveře, kouknu do zrcátek, vyjedu na linku a hnedka ti během jízdy na to velmi rád odpovím. Tak. To teda toho moc nevidíme. Ale vypadá to, že by tam nic nemuselo být. Sirakary 3 poslal 10 korun, děkuji.
Tak už mě pípá odjezd, jo, jel jsem přesně, děkuju. Takže, abych se teda vyjádřil k dotazu v superchatu a těm Edonům, mapa Ruhr, Metropole Ruhr, jak se ten Edon správně jmenuje, teda jen třicítkou, dobře, stojí ohromný prachy. Teďka si nejsem jistý, ale myslím a domnívám se, že stojí nějak kolem 40 euro, 39, 40, tak nějak, to stojí. Co se zase nesmí tomu Edonu upřít, tak opravdu je to obrovský, je to obrovská mapa. Četl jsem, že tam je na té mapě 15 měst, něco takového, má to fakt mega tajlu. Nevím kolik, nikdy jsem ten Edon neměl, takže nedokážu říct, jak moc je to obrovský. Kurňa, proč se to seká? Poštulím nastavení, ještě kouknu tady. Fakt není nic vidět. Tak je to fakt obrovský Edon, ale to je taky jediný, co je jeho přednost, že je obrovský, protože mapa a její zpracování je celkem na nízký úrovni, je tam hromada chyb. Ať už se jedná třeba v rozestavění objektů, natažení silnic, chodníků, nebo jak tam jezdí AIčka i autobusy, myslím, že placený Edony by tohle z toho neměli mít téměř vůbec, prostě nula, je to prostě, není to komunitní práce, ale je to fakt placená práce lidí a profíků. Takže tam by se takovýhle věci vůbec obyvat neměly. Takže asi tak. Takže to bych tomu Edonu velmi důrazně vyčetl. Za druhý, optimalizace toho Edonu taky není nic moc. A myslím, že jediný co, proč do toho Edonu samotného dali ten autobus Solaris 4. generace 18 i 12 metr je, aby se to vůbec prodávalo, protože samotnou mapu bez toho autobusu by si v životě nikdo za tyhle ty peníze nekoupil. Akorát ti, kteří mají teda peníze na rozhazování, ale to myslím, že 90% lidí v této době, nebo ať už kdykoliv, prostě není. Takže samotný Edon není vůbec zajímavý a jediný, co ho právě, tak je v podstatě a jenom pouze ten autobus. A i za těch 40 euro mně přijde teda dva autobusy, které navíc ještě nejsou licencovaný, a mapa, která stojí celkem za prd, mně přijde furt stále moc. Takže si myslím, že Metropole Ruhr je asi jeden z Edonů, který bych ze všeho nejméně doporučil. Snad asi nejvíc, možná na stejný úrovni by možná byla i Edon Mallorca. Mapa Raihausen je na tom asi mnohem líp. Sice nabízí taky pouze jenom jeden autobus, Mercedes-Benz, teď nevím, jaký je to označení. Sice taky není, pokud vím, myslím, licencovaný. Takže jako s autobusem, autobusy oboje dvoje jsou celkem dobře zpracovaný, takže to je tak na stejno, ale Raihausen jako samotnou mapu bych doporučil teda mnohem víc, i když není tak obrovská a nenabízí tolik linek ani takových podobných věcí. Takže tak, já ještě kouknu, jede vůbec stream, jede v pohodě. Akorát mi se tady přestal zobrazovat z něčeho nic chat. Fakt se mi sekl, i na obrazovce to vidíte. Je tam furt. Furt tady tohle z toho. Tak vydržte, já si ten chat otevřu na novým okně, ať můžu číst. Protože takhle bych neměl za chvilku o čem povídat a neodpovídal bych na vaše dotazy. Takže stream, ovládací panel, kontrolní místnost, chat v novém okně. Super. Tak, už to vidím. Trošku si to zvětším, ať to vidíme. Tak. Tak koukám, že tady přistal ještě jeden alert v superchatu, ten se nepřehrál, takže ještě jednou děkuju.
jsem Sir Jakari, ok, dobře, Sir Jakari 3. Děkuji za 20 korun na podporu dnešního streamu. Jezdí včera tento autobus? Ne, nejezdí, je to fikce. Jezdí v Německu, Berlíně. Tak, proč mi tak špatně načítá tu mapu? Tam si možná před streamem měl přednačíst. Tak, nesmím zapomenout, že tady musíme odbočit do Borotína. Nepamatuju si, že by se tohle z té mapa tak špatně načítala. Tak, tady si pamatuju, že do té zatáčky musím extrémně pomalu. Tak, nesmí tu samozřejmě chybět ikonický elektrický napětí ve jazykolám. Elektrický vedení, no. To tady je, protože jinak by to byly opravdu holá pole. No pravda, že teďka na podzim to jsou holá pole, že tam nic neroste. Je tam pivo VDL? Jestli myslíš třeba jak v Sorce, že tam máš v ledničce pivko, tak ne, tady není. To je náročností toho autobusu. A já jsem tady do prčic, tohle je nechráněný přejezd, já jsem tu měl zastavit a rozhodnout se tohle. Ok, tak dámy a pánové, teď jsem porušil asi jednu ze svých základních pravidel a to na přejezdu se chovej opatrně a vždycky si to zkontroluj. Dobře, tak ještě tu jeden přejezd bude, tak si to zopakneme tam. No, zvlášť nachráněný, teda nechráněným přijezdu. Můžu si to zapnout pětulínku, ale myslím, že se mi to bude pak sekat ještě o to víc. No a teď se mě seklo komplet celý omsi. Tak, co teď? Nechci, aby mi tady skočili to správci úloh. Tak. Už to jde. Dobře, nastavení. Řidič hýbe hlavou, OK. Tak, zpět do hry. Dobré. Jinak musím říct teda ještě takový, že Peťulinkův mod, Sky mod ze Středočeska tak úplně parádně ladí tady k tomuhle s tomu podzimním prostě počasí. Teďka ho beru velmi často, ono zase jako udělat nějaký podzimní videa, to se přes rok tak jako moc nestihne, většinou se bere léto, ale podzim, no. Teď když máme podzim, tak je fajn ho brát častějc. Pohodě Peťulinku, já jsem teďka chvilku ten chat fakt neviděl. Takže kolik by si dal za Odense Edon s názvem Knínice Opatovice se SOR BNCN12? Oni jsou dva pohledy. Jedna je, kolik bych si za to účtoval já, jako kdybych nějak jako z morálního hlediska. Druhá věc, jako kdybych to měl jako porovnat s ostatními Edonama, kolik bych za to dal. Přemýšlím, fakt zkusím vymyslet nějakou chytrou odpověď, která by byla v pohodě. Takže ta sorka je fakt dobrá, odsluj. Mapa průměr. Jo. Takže když si vezmu třeba takový add-on, třeba tři generace Mercedesů, nic stojí kolik co. Ani je zase tak drahé.
tam máš ty tři autobusy, nemáš dvě. Viděl bych to 15 euro. Jako osobně já bych to viděl s tou sorkou třeba na 250 korun, jo. Ale kdyby to byl jako jeden, co by šel prostě na Steam, tam jak ty Edony teďka jsou. Tak pravda, máš tady zase jednu jedinou linku, ale to máš třeba v mapce Luzern Line 24, kde máš ten Mercedes, tak máš taky jen jednu jedinou linku. A ten je mnohem dražší. No, takže mezi 10-15 eur. Tak jsme v Borotíně. Musíme se tady opatrně otočit kolem kontejnerů. Nabíráme tu někoho, to za chvilku zjistíme. A jo, jsou tam lidi, jsou tam. Tak jsme v Borotíně. A? Dali jsme sem zbytečně? Nikoho neberem. OK. To asi čeká na spoj do Velkých Opatovic, ne do Knínic, OK. Teďka tam jede auto, tak počkáme. Já, už projel, dobrý. Hele Tomáši, přišel si o začátek, na začátek, ne, přišel si o začátek tohle z toho streamu, kde jsme si tak nějak trošku víc ukázali tenhle z ten autobus a jak to vypadá ve Velkých Opatovicích. Tak, já asi udělám to, že já si dám tady chvilku takovou tu pauzu s autobusem, zkusím proklikat tu mapu, aby se teda líp načítala. Different than when back when we had it easy. Now you don't believe me when I say I'll change. But how can I lose you now? Whoa, oh, the silence is way too loud. Yeah, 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 yeah. Cause I won't be okay without you every day. Baby, don't run away. Yeah.
Jo, už jsem zpátky. Už to máme trošku načtený do Cetkovic. Takže mělo by to být v pohodě. A jsem totiž zjistil, že jsem měl v nastavení overkill prostě nastavení. Takže proto se to tak sekalo. Asi moc to lepší nebude. Uvidíme. Někdo tady psal do chatu, když takto napište zemou, teď jsem se nedíval. Marvi, jakou mapu si dlouho nejel, tak můžu rovnou odpovědět. Velký Opatovice, ty jsem velmi dlouho nejel. Naposledy s Crossovem, pravda, sice s Manuelem v zimě, ale je to už taky nějaká doba. To bylo někdy ještě o prázdninách. To je pro nás tak volné, tak to asi budu banovat. Jo, Peťulínku, banuj. Jako, hele, tady v chatu, že jste na internetu, neznamená, že můžete cokoliv prostě. Prostě některé věci si tu nemůžou prostě, jo. Někomu nadávat, někoho urážet, tak prostě, hoši, buď se chovejte normálně a nebudete mít žádný problém, prostě komentujte hru, komentujte, ptejte nějaký dotazy. Prostě buďte normální a bude to v pohodě, ale ne, když tady budete dělat zase takovýhle kraviny. Se zase naváže do ostatních a podobné věci, tak prostě nemůžete čekat, že vám to tady bude procházet. Že si to nikdo nebude všímat. Tak, blížíme se teda k přejezdu, tak tentokrát tady zastavíme pěkně a rozhlídneme se. Tak, co tady? Tam nic nejede? Ne, dobře. Ani vlak. Tak, tady je to na znamení zastávka, takže tady ani vystupovat, ani nastupovat nikdo nechce, dobře. Tak, doufám, že vám to na streamu jde v pohodě, že se to moc neská. Tak, už mě tady to zapískalo, takže v Cetkovicích. Tam už někdo vystupovat bude chtít. Dobrá tedy. Kolega se Sorkou, pozdravíme ho. Ale to mě připomíná teda, když jsem ho potkal tady před Cetkovicema, že jedu pozdě, jedu o 2 minuty, protože v Cetkovicích se máme potkávat, protože tam je ještě přestup, že tam má přijet 3. autobus, který jede do Jevíčka. Takže to jsme tu teda pozadu, no. Tak zdravím Andy, lol, čau čau. A doufám, že teďka už to bude konečně normální chat, že z něj budu moct i něco přečíst, protože zatím tady vidím samej moderátor, samá skrytá zpráva. Já zkusím chat zobrazit teda tady na obrazovce. Dobré, to jsem zastavil fakt dobře. Paráda. Má to teda na nás včera nezvyklý posuvný dveře, ani nevyklápěcí, ani co by se otevíraly dovnitř, ale posuvný čistě. Tak, chat už zase jede v pohodě, super.
Prací se nám i diváci, super by bylo, kdyby jsme se dosáhli těch 60, co to bylo na začátku, omlouvám se, že to začátku chvilku tak se kalo. Jak strojvedoucí dorazil, on nějakou kam do chatu, tady nemůžu. Jsme za Cetchovicemi, dobrá. A už zase někdo bude chtít vystupovat, dobře. Vám, že se to nebude sekat, už by to mohlo být méně objektů, ale nevím. No, ono občas kníce chovají se tak nějak divně, že občas jedou v pohodě a občas se sekají jak blázen. Ono stačí jen změnit nějakou trošku věc v nastavení a udělat opravdu paseku při tom, když hrajete o misi. Co mám dělat, když si stáhnu autobus a nezobrazí se mi hned registrační číslo? Tak ho tam asi nemá, to bys musel vytvořit soubor s registračkama, teďka nevím, jak on je, RG, ORG, ORG jsou, no ORG, jo, tak píše bílá sanitka. A to je jen textový soubor prostě v podstatě, do kterého naklapeš ty čísla a uložíš to ve formatu .org. Tak, mám tady i vozíčkaře, přitom vím, že žádného vozíčkaře nevezu. Okay. Fontama to můžu jít taky, no ale to jestli se ti nezobrazuje ani při tom, když si spawneš autobus takový liště, kde si to vybíráš, tak nemáš ORG, pokud se ti to teda nezobrazí na té samotné SPZC, přitom se tam psal, tak jsou to fonty. A nebo některé SPZky jsou vyloženy, že to nejsou fonty, ale že to jsou jenom obrázky, tak zase musel udělat custom SPZku jako s obrázku. Tak. Ale to VDL není vůbec špatný. Má tady pár chybek, třeba když se kouknete, tak tlačítka těch dveří, jo. Takhle je prostě bez textury. A když se zavře, tak se jmenuje textura objeví. Přitom normálně autobusy ty textury mají, i když jsou rozsvícený. Měl by se tady dát nějak přepínat? Jo, dá se tady přepínat ten panel u toho, tak to je dobrý. Kolik máme paliva? My jdeme na prázdno? 40%, tak to, že to tady nemám. No, nevadí. A akorát trošku to méně teda brzdí, co mám tak vyzkoušený teďka. Tak, 40 diváků se drží, tak to je paráda, to se mě líbí. Tak. My jsme teďka, myslím, ve světle, teďka nás bude čekat, myslím, Šebetov. Nebo naopak, teďka si nejsem jistý. Počkám, až mi to načte dál. Teďka jdem do Šebetova, takže teďka jsme ve světle, správně. Jak se daří našim pasažérům? Vás tu je, ok, proč nesedíte? Přijde mi, že tady nějak víc stromů, to je možná tím, že mám načtených víc objektů, že tady bývá většinou víc pusto teda. Mari, potřebuji pomoct, stal jsem si mapu do omisy a nejde mi spustit, co mám dělat. Doporučuju, aby si stáhnul mapu a prošel si objekty a když poprvé spouštíš mapu, tak ji dej načíst bez autobusu. To taky může být ta chybka. Že nemusí být třeba chybka v samotné mapě, ale v autobusu, co na té mapě zrovna je. Doufám, že Peťulínek je dneska dobře rozjetej, ok. Děkuji vám všem za obrovskou podporu dnešním donátorům, což byl
Sir Jakary a MKG.SCZ a taky za vaši velkou podporu v podobě lajků, kterých je tu 72 už. Děkuju. Vezete lidi! Příště půjdu raději autem, ha? Tak si tady všem to klidně vystupte, mě to jedno. Máte sedět, nemusíte se držet u těch tyčí. Doporučuju Citaro C2. A Citra nebo i vykojenej. Mně se třeba jezdí dobře s Mercedesy. My už teďka vidíme Šebetov. Takže už se pomaličku blížíme ke konci, protože příští už budou Knínice. Já jen teďka mi tady hlásí nějakou chybu, tak já to tady v zastávce spravím. Tady prostě všichni odbočují, jo? To se mi ještě nestalo. Dobrý. Tak. Tak už je všechno v cejku, mě tady spadla sluchátka, tak jsem si musel najít jack a zapojit je, už je to dobrý. Tak jo. Takže můžeme pokračovat na naší už skoro konečnou. Tak, snad Lemental už pojede líp, možná restartuju OMSI, aby se mi snížilo nastavení. A vy mezi tím, to, že už se pomaličku začínáme blížit do konečný, tak můžete zkusit navrhnout, co bychom si v Lementalu měli zajet za linky. Posledně jsme jich už celkem dost projeli, tak bych nejel ty stejný, ale nějaký jiný. Tak jestli máte nějaký zvláštní přání. Anylol, doporučuji mapu fiktivní pomorže. Dobře. Někdy na ní kouknu. Ale teďka na streamu se na ní koukat asi nebudu. Mavry, mohl by jet fiktivní pomorže. Dneska je v plánu Lemental, takže až mi nějak dojdou mapy na mapy, můžu se na to podívat, ale to bych to musel stáhnout, a to je vždycky to, do čeho se mi vždycky nejvíc nechce, v čem se musím překousnout a jít do toho, abych to stáhnul a nainstaloval. Pak když už mám nainstalovaný, tak není to problém vzít, no, spíš to stáhnout a provoznit, to je vždycky taková ta největší nechuť a nevolu.
tady bude zastávka u školy na znamení. Ještě pojedu raději autem, ha? To je neuvěřitelný! Ten řidičák vyhrál nebo co? Ne, pro boha. Paní, já jsem si půjde přehlíd do prčic. No, jste tam vedle toho pána tak chodil, jak kdybyste tam fakt chodila a nestala na zastávce. Takový dupnutí na brzdu. Dobrý. To je v prdeli. To, že hned nedodržuju 50, tak mě nemusíte takhle držkovat, ne? Tak, už se celkem těším do Lementalu, přece jenom ten autobus tam bude zapadat mnohem lépe. Myslím, že moderátorovi se timeout 30 sekund dát nedá. Ah, to byla něčí noha určitě, to nebyl chodník. Tak, kolik vás tu vystupuje? Dobrý den. Už vás celkem dost nastupuje, dobře. Pokud se někomu z vás líbí tenhle ten repoš na autobus VDL Sita Boros Břeclav, tak rozhodně navštivte popisek tohohle z toho streamu, najdete tam odkaz ke stažení tohohle z toho repošu a dokonce i repaintu, který vezmeme do Lementalu. Takže oba dva tam hezky pohromadě najdete ke stažení na mém profilu OFP Mafia EU i další repainty na český i zahraniční autobusy. Pokud tu někdo z vás, kdo ještě nemá odběr, tak rozhodně přihlašte odběr se zvonkem a pokud se vám dnešní stream líbí, hoďte si sem like a podpořte tak mou tvorbu. Tak, zastavíme tady. Tady je teda zrušená zastávka, takže zastavujeme tady. Linka totiž 251 pokračuje až dál. Tady je teda fiktivně ukončená u zastávky Kníc u Buskovic u železničního přejezdu. Dámy a pánové, můžete si vystoupit. Zobrazím vám jízdní řád. Ten je zde. Máme teda zpoždění 2 minuty, což není hrozný. Český dráh jezdí hůř. Takže to by ušlo. Ještě tady se vrátíme. Děkuju Mara, Pecas, Pastres. Ona nám to nepřečte, on to nepřečte, bot. Takže Mara Paces poslal 20 korun a podpořil takhle dnešní stream a píše, plánuješ koupit volant, jinak tedy je na Pivson. Volant mám nějaký, ale takový hodně, jak bych to řekl, takový úplně Lidl, prostě nějaký starý. Jsem prostě dostal zadara od bratrance. Takže ten mám, s tím jezdím ETS-ko Basimulator, je to prostě nějaký základní model, 2 pedály a volant, nic víc, není tam žádná řadící páka, žádný makrovatelný tlačítka, takže volant jako mám, ale spíš třeba v tom si tady jezdím rád radši na myši. A tady je na Pivsona, díky, na příští stream si koupím něco, nějakou plechovku, uvidíme, co budu mít chuť a využijem to určitě nějaký příspěvky od vás, případně na koupy další hry.
třeba blížícího se Basimulátoru 21 na Vánoce někdy nebo po Vánocích, případně ještě Irisbus Crossway. Tak, kolik korun už jsme vybrali, bohužel na nic takového nezbíráme, neudělal jsem donation goal. Ale veškerý peníze, tak teďka nedávno jsem pořizoval vylepšení na stream, což je ovládání tady hlasitosti, nemusím vždycky překlikávat ze hry, takže to je krásně plynulý. Pořizoval jsem si bezdrátovou klávesnici na přepínání scén a tak podobně, takže investice z vašich donatů se do streamu vrací. Tak jo, dámy a pánové, já bych teďka udělal krátkou přestávku, tím myslím 5 minut, vám tady hodím scénu, pauzu a za 5 minut se uvidíme a uvidíme se na mapě Lemental. Takže jo, děkuju vám, stream nekončí, stream bude pokračovat, zůstaňte tady, nechte puštěný stream a za nějakých 5-7 minutek se uvidíme opět, a to u mapy Lemental, u vámi velmi oblíbené německé mapy s tímhle s tím autobusem, akorát v novým repaintu.
Dámy a pánové, vítám vás zpátky a to u OMSI dvojky a mapě Lemental. Jak už můžete teď vidět, tak tady máme nachystaný už Mercedes, co tady jezdí jako AIčko. Slyším hudbu. Ne, tolik ne zase. A my si tady spawnujeme náš autobus VDL Citra LLE. Děkuji, že jste se vrátili, 43 lidí, super. Mám tady zase připravený add-on Omni Navigation, protože tady se opravdu bez ní pohybovat je takový dosti stěžující. A my se teďka nacházíme na Lemental Bahnhof Ost, takže třeba odsud bychom nějakou linku mohli zajet. Tak. Proč někdo dává dislike? To nevím, ale nejspíš se mu to asi nelíbí, protože je to takový uspůsobený pravidlo, pokud se to nelíbí, tak dáváš dislike. Takže my si tu vezmeme Lemental. Tak můžeme podsvítit linku 457 nebo 458. Podsvítit tyhle dvě linky jdou, takže jednu z nich vezmu. Já se kouknu, jestli mě tady skočí nějaký jízdní řád, ani nevím, jestli náhodou nejdu v neděli. Fakt, tady máš tolik linek, že já opravdu nevím, kde bych měl zabočit třeba. Takže na to si tady opravdu nevěřím. Tak. Jdem teda na jočkej, co mám teda za ten den. Rychle zjistíme. Čtvrtek, tak to je v pohodě. Dobrý, pracovní den. Lavexi, zdravím tě. A jen teďka tady najít nějakou link, protože tady Bčko samý. 457, to je ono, to potřebujeme. To můžeme vzít? To pojedeme, to se mně líbí. 1928, 1951, jo, to pojedeme. Bahnhof Ost, ano. Šupra. Tak, za chvilku mě to nastaví i na navigaci, teda pevně doufám, abych viděl, kam mám jet. Když tak, pokud to, jo, funguje to, dobře. Tak jdem startovat. Tady náš autobus VDL Citia. Tak, ok, má to dost zajímavý startování panelů, co jsem si nikdy nevšiml. Tak jo, tady jsou teda oranžové panely, dobře. Nebudeme svítit ve voze. Tak už to máme nastartovaný, už to všechno běží, takže karosáček, zdravím, čau čau. A jdeme teda to naťukat. Jedeme teda linku 457. Nápověda. A to 01. Tak to se nedozvíme, bohužel. Dobře. Zastávek je tam celkem dost na to, že to trvá jenom 20 minut.
to budeme asi stavět co chvílu. Zkusím jedna. Tak, Elemental Bahnhof Ost. Tak to je špatně, odsud vyrážíme. Takže ještě jednou, 457. Elemental Hauptbahnhof. Tak přesně tam pojedeme. Dobrá tedy. Musíme se potom na ten rakoš kouknout zblízka. Vypadá fakt dobře. Tak, to by bylo, topit nemusíme, ale možná, jde vůbec tady v tom autobuse topit? Čas nebo teplota? Auto. Okay, tak můžeme teda zvýšit teplotu. Ne, to je tolik ne. Okay, takže tady z té strany nic moc nefunguje. Zase jsem zapomněl, že tam mám ty hasiče. 0-0 to je. Co píšeš? Pače si, Maro. Mám to dobře. Takže my už si pomalu zařadíme, odbrzdíme. Já se pokusím zjistit kvůli, že tu máme jet na tu naši zastávku. To budou tady tyhle sty, co tady máme. Odsud nám jede linka 40N, 42, 44, 459, 461, 457. Odsud jdeme. Tak co tady bliká? Teďka jedna jela, další jde za 11 minut, tak to bude naše. Dobrá, tak my se tady otočíme a vezmeme to tady na tu stávku. Tak, pokud se vám dnešní stream líbí, i to, že jsme se teďka přesunuli do Elementalu, můžete to vyjádřit lajkem, pokud jste sem nedali. Případně tenhle stream ještě můžete zazdílet, pojedeme teďka ještě linku nějakých 20 minutek. A pokud ještě nemáte, tak tady přihlašte odběr, jako třeba Jonáš Slavomír, který tady přihlásil odběr, za což mu mnohokrát děkuji. Čekaj, ale já se tady, jo, otočím se tady, dobře. Jo. Je to přes chodník, větší rej to nemá, abych to vytočil. A já už se teda vypnu tu vlastně zhýbání hlavou, protože mě je taková nepříjemná. Tak. Jen to vždycky trvá, no. Super. Tak. Pojďte, babi. Už nic, ale hasiče se musel vymazat, když jich stále víc zácpě, tak to bylo neskutečně trovný. Jo, znám to. Ale mentál není zase tak hnusný. Tam ještě jako v pohodě. Jsou daleko hnusnější mapy. Jednako je občas taková škoda, že oni furt využívají furt ty stejný objekty, i když tady v Elementalu to... ty tři autobusy za sebou. Není pravda, ale to je občas na některých mapách, třeba v Baumgartnu. Prostě furt najdete tady tyhle ty furt stejný panely. Tak. Takže tohle je náš repoš. Tady v Elementalu na VDL City. Ještě s tím pětulinkovým nočním skymodem to vypadá fakt dobře. A tady je zase kolega na Bčku, ok. Nějací další cestující přibudou, když posuneme čas. Tak, děkuji všem novým příchozím, co tady přišli. Pokud se vám stream líbí, rozhodně hoďte like, případně ho ještě zazdílejte. A pokud se vám moje tvorba líbí a nechcete, aby vám žádná další utekla, tak rozhodně přihlašte odběr.
No takhle večer už. Takhle večer už asi moc lidí nepojede. Takže za minutku vyrazíme. Připomínám, kdyby se někdo zase opět v komentáři ptal, co je tohle z toho, tak je to add-on Omni Navigation od GDP. Nebo PDP, no, já teďka nikdy nevím, jak on pořádně je. Tak, koukneme, jak jsou na tom cestující, vezem teda jednu paní, jo, tady vidíte, že to úplně nesedí občas některý ty passenger cabin rozmístění těch sedačkách, což je škoda. Tady teda nejsou udělaný textury na tlačítka, nevím proč. Vůbec žádný tady nemám. Přitom si ten autobus teďka spawnul kompletně nový. Možná jsem někde zapomněl nějaký textury připsat do repaintu, což je možný. Že tohle je součástí repaintu, ty měnitelné stopky. A to pak zkontroluju, to je chybka, pokud jsem to vydal takhle. Jak se to vydal takhle. A neskontroloval jsem si to. Nevadí. Tak jo, pojedem. Ještě koukám, že tady se mnou, teda ne se mnou, ale Edenu Basimulation Company jede ještě Florian 95 tady, linku 459, OK. Ondřej Pavelek přihlásil odběr. Děkuji moc Ondřej a vítej na dnešním streamu. Užívej si ho. Jako odběratel tohle z toho kanálu, děkuji. No a my teďka jedeme komplet do středu Lementálu na nádraží. Koukám, že nás tady jede tuhle z tu mapu víc. Tak, asi bych měl zůstat tuhle z tu mapu, že budu odbočovat, jasně, ale i za zastávkou. Super, že to automaticky hlásí. Super, o starost méně. Tak jo. Já vím, Peťulinko, jo, Florian, to je ten, co háže úplně ty hustý věci do růmky. On si tvorba, ten je fakt hustý. Ale přijde mi, že víc tvoří teda do Lotusu. Tak jestli je v nějakým týmu, v nějaký betě, že tvoří objekty, aby tam vůbec bylo s čím stavět a s čím jezdit. No, tak to ještě připíšu a vydám opravný patch na FP Mafii. Ještě to zkontroluju u toho druhýho. Takhle brzo se mi nechce vstávat. Buď rád, já mám zítra přednášku od 7. Takže zítra vstávám za 10 minut 7 a pouštím si Teamsy, abych to slyšel. Nächste Haltestelle, Lemmental, Bonner Gürtel, Polizeipräsidium. Polizeipräsidium? Tak tady musím dodržovat rychlost teda. Ještě bych se to dostal po kutičku. Kde to je? Policajní, to bude asi tohle z toho. Ne, to jsou bytovky. To nebude policajní prezidium. A nebo mám posunutý hlášení. To je taky možný. Zrcátka trošku nestíhají, OK. Ne, Basimulator 16 nemám, ten se mě vůbec nelíbí. Ten engine, co tam použili, a ty autobusy fiktivní, co tam použili, jsou fakt hnusný. Jo, kamaráde, co to má být? Kvůli práci vstát v 4.30? Jej, Adame. Tak to klidně už jdi spát, koukni na to pak ze záznamu. V pohodě klidně. Jo, vedelko špatně brzdí. No, ověřeno v praxi. Teda si pustím jenom hudbu dneska, teda háže fakt divný playlisty. Jo, to je fakt vtipný, no. A já jsem mohl zůstat tady v tom busu. Proč jsem přejížděl? A jo, tam se odbočovalo, no. A to jsem asi udělal dobře. Tohle je to jako náhledovka.
nice úplně, pak udělám nějakou s oběma dvěma autobusy, když jsem tady oba dva vzal. Jako musím říct, že na ten autobus padnou oba ty nátěry, v obou dvou to vypadá dobře. Někdo mě psal, ať na tenhle autobus udělám 5 nátěr, hele, 5 nátěr na to asi dělat nebudu, to udělá někdo jiný. Ale dokážu si s tím představit, že bych s tímhle s tím jel na Středočesku klidně. Nächste Haltestelle Lemmental Altbonner Weg. Nächste Haltestelle Lemmental Altbonner Weg. Umsteigemöglichkeit zu den Linien 452 und 459. Ještě budeš koukat, OK, pojdem. Tady teda zastávka nemá teda záliv, jen takový to přerušování, že zastavíte Ukrajinice, takže tady by nás asi správně objíždět neměli. Tady dlouho nebudeme zaclánět. Mám tady udělaný teda i potahy na sedačkách, dokonce i teda tyčky, jen teda musím ještě teda připsat k tomu ty stopky, no. A tak to byly ty základní šedí. Zdravím tě, Martfane, čau čau. Vítej na streamu z Lementalu s novým autobusem VDL Citea. Co ty, Martfane, máš ho staženej? Zkoušel s ním někde jezdit? Jak se ti zdá? Můžeš klidně napsat do chatu. Jsem tam, koukně na Omni Navigation. Kde? Nevidím tě. Byl jsi tady někde? Sorry, že jsem tě nechyt. Jo, v podstatě, jestli to... Ale pokud jsem to pochopil, tak... Edon, jak to je, bus kompanie, v podstatě, že si založíš nějakou společnost a nějak jezdíš. A... máš tam prostě nějakou udělanou společnost, kde si fakt vyděláváš peníze za ty jízdy, za ty jízdenky. Autobusy opravuješ, kupuješ naftu, kupuješ nový autobusy, pořizuješ nový mapy. Je to takový, že to je přiblížení k Bus Simulator 18, že to máte tam jako kariéru, arkádu, ale to mě právě nebaví, protože si chci prostě vždycky zajet od něčeho něco a nechci zrovna to vydělat hrozný peníze. A takže mě to přišlo takový nic moc, Edon, možná lituju, že jsem ho si pořizoval. Ale zas pravda, když jedete, tak se to v podstatě tak nějak propojí, že tam vidíte lidi, co tuhle tu mapu přesně jezdí. A ten Edon mají taky. Nechceš jet s jiným busem? Ne, Damiane, nechci. Dneska je tenhle ten autobus, je úplně nový. Tak ho chci zkoušet, abyste i viděli, jak se s ním jezdí. A chtěl jsem tak ukázat ty repoše, když jsem je vydal. Tak se dostala nějaká větší pozornost. Zase ti hasiči. Mara 14, už mě dojíždí. Bohužel, jak to je, no, v Bus Simulator 18 multiplayer není, takže autobus se tady nezobrazil, ale Mara na svým počítači se svým autobusem by teďka hodil úplně stejný screen. A očividně měl zelenou, protože to projel právě. A už je na zastávce. Jako zkoušel, nic moc, hezká palubka, jak se říkal, takový Solaris, no. Mnohem víc se měl BM, si to pak verze 5.1. Jo, myslíš Mercedes-Benz Citaro s Morphyho. S Morphyho modifikací, na kterou potřebuješ Solaris druhý generace, že ti to tam vymění palubku a změní zvuky. Myslíš tohle z to? Pack 5, jestli se nepletu? Od Morphyho? Asi jo, jinak asi o jiných totiž nevím. Dle mě je to Scania spojená se Solárkem a Van Hoolem. Jo, hele, zepředu mi to taky trošku připomíná Van Hool. Scania teda upřímně moc ne, ani zvuky. Upřímně ničím teda. Takže asi bych souhlasil. Koukám, že Mara asi chce jet se mnou celou cestu. Jo, ty jsou boží. Jo, Morphy má skvělý modifikace. Už kvůli těm
Mercedesům 5. verze od Morpheo bych doporučil pořídit Edon Stadtbus Fami Solarisy. Ale dobře, zase tady s tím vybírají takovýhle ty přesně nejvíc otravný obrubníky uprostřed, který tady všude jsou. Tak toho rozjetýho kamionáka pustíme. Spíš je to nedodělané, jo. Já jsem to četl v readme, že to je nedodělaný, že to prostě autoři takhle vydají. Ale myslím, že na nějaký základní ježdění je to fakt dobrý. A dodělat toho už tam není v podstatě zase tak až moc. A já třeba s tímhle s tím bych se klidně i spokojil. Asi bych s tím nejezdil jako úplně často, jo. Ale párkrát bych to vytáhl. Zvlášť na nějaký německý mapky, jo. Čau Eriku, čau čau. Tak, jsme jenom o minutku pozadu. Tak to je dobrý, to se mě líbí. Tak to se mě povedlo. Tak, tady podle těch semaforů můžeme jet. OK. Simon Novotná, ahoj, jsem tu prvokrát, tak to rozhodně ti doporučuju přihlásit odběr. Tak počkat, já mám zabočovat. OK, to mi říkal mi Navigation teda dost brzo. Jsem ani nestěl kouknout do zrcátka, ani dát blinker, nic, prostě jen jsem to stočil. Dobře, počkej, ne, my odbočujeme, právě jsou tyhle semafory. Jak jsou dvojky, jak mě úplně spletli, jsem čekal, že jo, fajn, můžu jet, a ono ne. Tak děkuji vám za úžasnou podporu 93 lajků. Wow, tak to je fakt hustý. Děkuji. Toho si velmi vážím a doufám, že i další streamy se vám budou úplně stejně líbit, případně více. Pokud jste nechytli nějaký předchozí streamy, rozhodně koukněte na můj kanál. Je jich tam spousta, takže pokud máte dlouhou chvíli, tak můžete sledovat. Nezůstal. To ještě stihnem. Tak ono to možná částečně připomíná Solarisy, protože jeden z autorů tady toho autobusu je Alter, který pracoval na těch berlínských Solarisech, úplně těch prvních, před těmi polskými. Takže určitě ten volant a sedačky a některé zvuky budou ze Solarisu. Hej, ale ten pětulivkův SkyMod je fakt dobrý, doporučuji bych ze středověska si prostě stáhnout, není to taková vybrlá modrá, jak v OMSI základu je. Tak zdravím Honzu i Tomáše, čau čau hoši, že jste dorazili, paráda, už nám moc nezbývá, my tam máme být v kolik, takže asi nějakých 10 minutek a budem tam, kolega, čau čau. Ne, řídím na myši, vidíš kurzor, neřídím na volant. Mohl i projet, protože tady nikdo vystupovat, ani nastupovat nechce. Ale volant jakože mám, ano. Volant jakože mám třeba na ETS nebo Basimulator 18. Tam jezdím na volantu. Nächste Haltestelle
Lemmental, Volzkamp, Marienmorgen. No, jestli máš nějaký dobrý, který bys mi za nějaký dobrý peníz poskytl, tak klidně beru. Tady nezastavíme to přeškrtlý, ok. Krapet nám to teďka seseká. Asi před námi je hodně objektů. Dobře. Nächste Haltestelle Lemmental Volzkamp Kirche. Mara už mě zase dojíždí. A o co, že příští stream budou takovýhle čtyři tady. Jen zase budu muset najít, který to je ten soubor a stišit ty cestující uvnitř ve voze. Nechtěl ty nikdo na streamu tak třeba zpátky dát Logitech G27? Jo, ale myslím, že to byl to, protože se nikdo takový neozval, že to byl jen takový nějaký, aby u sebe na sebe upoutal pozornost na streamu. Tak jsme streamovali Nisu. Kámo, jak mě prostě nechce v oběd. No zase tak v té svince nestojím. No. Už máme dost teda plnej v náš vůz. Tyjo, se tu pozbíralo, sice po pár lidech, ale těch zastávek bylo dost. Miluju koně, plus odpovíš jasně, odpovím ti. Klidně napiš nějaký dotaz, jak se máte, mám se dobře. Dojedem stream a bude pohoda, půjdem spát. Parádní dnešní den. Už tě dojíždím, Maro. Já neumím už psát, jsem asi unavený. Hele, pojďme v pohodě. Klidně si dáchním. Tak, kdeže to teď jsme, vypadá to tady na nějaký hezký náměstíčko s nějakým monumentem. Přečtem si něco, co tady je, nějaký morový sloup. Asi ne. Ach jo, už, kdo ho sem pustil, Hertafon model. Adept na další ban. Ale to taky nevypadá špatně, sice velká křižovatka, ale je tady dost zeleně. A nevypadá to špatně. Kurník, to jsem asi neměl. A když se kouknete do zrcátka, tak tam vůbec nevidíte až po několika sekundách ten správný odraz. Všichni musí mít Omni Navigation, jak nejsou vidět. No tak, to je základ. Tak počkej, my jedeme do toho tunelu. Jo. OK. Tak to bude hustý. Netušil, že ta linka vede tudy. Martin CZ, ahoj, vítej na dnešním streamu. Pokud nemáš, rozhodně přihlaš odběr. Tak, to je náš kruh, přesně, tady máme rovnou zastávku. Brzdí. Dobrý. Mám udělat textury, až budou mít lidi v OMSI respirátory? Hele, nemusíš, on už ten addon je na netu, já ho jen prostě nemám stažený. Ale teda přejít z těch pruhů přes tři pruhy je fakt dobrý. Fakt tohle si to miluji úplně nejvíc ve špičce. Ještě na takovým krátkým úseku. Hele jo, musím říct, Lemmental je fakt dobrá mapa. Teda na zastávce kouknu do jízdního řádu.
Tak, a co tady toto nějak popsaný? Jo, fakt? Jsou grafity udělaný a jsou tady zpřiházený ty čísla, nebo rozházený, že nesetí plně přesně. Tak, my jsme na Hofi, což je... A? Ještě jedna zastávka, jsme na Koneční. A. Dopplerův efekt v akci. Kdyby tohle to byly velký opatový zeknice, to by byl teda obrovský update, kámo, teda upřímně. Z mapy, kde je jedna pár vesnic na obrovský město, no. Šimon Novotná, pak halo, mě to spal, nechytl jsem to, napiš to znova. Já vůbec nechápu, když někdo tvořil mapu, jak ho mohl napadnout sem dát tolik těch hasičů. No je to jedno, v 10 večer, když ti tady jedou hasiči, tak je ti jedno, jestli někdo tady zatroubí. Co jsem dneska robil? No dneska jsem měl přednášky a počítal jsem protokoly. A taky pravda, že jsem ve volné chvíli po obědě, tak jsem dostříhal a vydal video, kde je timelapse, jak jsem tvořil repainty na tenhle ten autobus. Tak se když tak koukněte. Celkem mě překvapilo, jsem to vydal a už tam bylo nějakých 100 zhlédnutí a 22 lajků, což je opravdu raketa proti normálu. Navíc, že je to jen timelapse, tak je to fakt super. A jsou to sanitky? Ne, ne. Je to červený, jsou to hasiči. Tak, jo, už vidíme nádraží. Tak se budeme muset správně zorientovat, na kterým z těch nástupišť tam zastavujeme. Tam jich je asi tak 8, 4 je na každé straně. A jo, opatrně tady na kruháči. A pak si dojedeme tam nahoře, pauza. Se to nějak trošku víc seká, než bych si přál. Není to úplně plynulý. Nikde nepracuji, já chodím do školy. Protokoly do elektrotechniky, co jsme měřili na cvičení. Čekaj, kam mám jet? Asi tudy. No tady je závorat, nevím. No je to takový dobrý zmatení tady k toho nádraží. Stěče, tak dobře, ty je pustíme na kruháče, i když máme přednost. No, my jsme stejně pomalí. Vidím, že jedou tak rychle, že to vybrali. Tak. No a řekl bych, že tady jak stojí 450, tak jak máme zastavit, že to výstupní. Tak my zastavíme teda zastávku dále. Tady. Tak, už jsou tady všichni nachystaní u vchodu. Jo. Tak, 3 minutky. Dobře. Dojeli jsme sem v pořádku. No, tady jsme zastavovat neměli. Tak, pozastínáme ve voze. Super. Zavřeme přední dveře. Už sem jede další, tak odsud vypadneme, ať to neblokujeme. Jo, tam ta byla výstupní, ok. Tak jsem si to myslel dobře. No, jajíčka tam většinou stojí, i když nemají. A dojdem si na pauzu. Mara už tam na nás čeká na pauze. Dobře. No. Já si nevím, jestli bych semka s autobusem chtěl jet takhle do nějakého hliněného bláta. OK, otevřem si.
Tak, můžeme vyndat kartu, otevřít tady dvířka. Takže jo, dámy a pánové, to by bylo z dnešního streamu z OMSI 2 tady z Lementalu a předtím z Velkých Opatovic s autobusem VDL Citea LLE všechno. Děkuji vám za sledování tohohle z toho streamu. Pokud se vám líbil, můžete ještě dodatečně hodit like, pokud zde nemáte, přihlašte odběr se zvonečkem, ať vám nic neuteče. Děkuji vám za dnešní sledování, děkuji všem dnešním donátorům, kterými byl teda ještě jednou MKGMSCZ 100 korun, děkuji Si Jakarimu 3 za 30 korun a ještě děkuji Maru Pačesovi. Děkuji všem odběratelům, kteří přihlásili odběr. Děkuji, jsem rád, že naše komunita roste. Už máme 3250 odběrů. Děkuji, stále rosteme, je to úžasný. Děkuji vám za obrovskou podporu. Budu se na vás těšit zase někdy příště u nějakého dílu z OMSI 2, či případně jiný hry, anebo u nějakého livestreamu. Dámy a pánové, já se s váma loučím. Užijte si dnešní večer a budu se na vás těšit někdy příště. Tak jo, zatím.